Čau lidi, tady je Honza. Vítám vás u dalšího videa Asasína. Teď jdeme, nevím kam už jdeme, už jste pamatuju. Tady kilnem a běžíme dál. Moment, já chtěl náboje. Mám 2. Můžu jich mít 5, myslím, tak se ještě to okradem. Jinak jsem tu dneska sám. Víme, že tu jsem sám. Celá úplně sám. Je to divný. Divný pocit. A myslím, že běžíme za Jusufem, mu pomoct někde nějak, záhadně. Nevím jak, nevím kde. Ani nevím proč. Ahoj. Šup. Pán umřel. Pán spadnul. Počkat, on má dýku. Já dýku nemám. A protože si to vezmu. Jo. Právě jsme získali dýku, aniž bychom si ji museli koupit. Nejsem vidět. Jsem vidět? Nejsem vidět. Jsem vidět? Hustý. Kdo ví, v jakým to bylo v filmu, tak je borec. Hodit peníze. To nepotřebujeme házet peníze. Peněz máme málo, jsme chudí občané. Zdejšího města. Uni. Jo. Tam jdem tamhle. Takhle. Jo, a to nás přiveze na druhou stranu. Myslím. Co si pamatuju. Aby nemusel být vůbec špatný. Pluj, loďko, pluj. Takový pěkný výhled, jaký samý pěkný věžičky. Jsem? Ještě ne? Ještě jen chvilku? A jsem tu! Ty máš ale pěkný přátelé, jako. Že se nestydíš takovýhle přátelé. Tak pojďte, bojujte, vy srabové. Ty máš. Ale ten byl můj! Parchante. Ten byl můj. By about 25 years. I was too late to save the bazaar then, unfortunately. But now that my army has doubled in size, we'll take it back together. This way! Ježíš, ty bys mě, já jsem takový starý člověk, a jsi furt někam hnal. Co vezmu tohle? Běž. Pohni Jusufe. Běž. No tak běž. Tak to zabiju. Běž. They are quite bold. Why does the Sultan tolerate this? Sultan Bayezid is far away, Ezio. Warring with his son Selim, many Farsa, northwest of the city. He has been away for years. Hustý, on jde sám? Nic se mačka, on jde sám? Luxus. Takže když zmačknu, ne, mezerník, a pustím to, tak on se přidá k němu. Hustý. Já se radši vezmu ale dýku, já mám radši dýku. Já se nemůžu pomoct, já mám radši dýku. I am not confident this smoke bomb will help us here. Smoke bomb? Ezio, it's time you Italians joined the 16th century. These do not obscure. They distract. OK, budu ti věřit. Luxus. A stejně bych je radši zabil. Můžeme je radši zabít? A teď už mi to nefunguje. Už jo? Já musím tady držet. Já jsem mentor. Co si tak pamatuju, tak naposledy jsem byl mentor já. Neber mi moje mentorování. Já jsem tu hlavní mentor. Ty seš jenom nějaký páprda. Tady to tady jenom ovládá. Ježíš, tak pohní prdelí. Mám na to celý den. Jak jsem strašně stahaný ze školy zase. Opět. Je to občas moc namáhavý. A tyjo, co bychom běželi, chlapče? Tam půjdem 5 let. Your turn. Make me proud. OK. Fajn, takže se vezmeme dělobu Včkem, podržíme Ečko, zamíříme si pomocí myši. A hopla! Luxus. Stále blbý, že tam chodíte to. No konečně běžíme, Jusufe. Tak pojď. Poběž. Utíkej. Teď chci dělat saka.
OK. Nejsem proti. Fajn. Tady někde bude něco, co Trulička to tady zařídí mě. A kam my běžíme? OK. Vezmu si takhle. Dvojku. Kam dál, mistře? Mistře Braniboře, kam dál? Mistr Branibor. This is another of our many dens, taken by Templars, as you can see. Somewhere among this rabble is a Templar captain. Kill him, then climb the tower and light that signal fire. Takže je to v podstatě stejný jak Brotherhood, dvakrát ty věže nebudeme ničit. Ale pouze pálit. Zapálíme signální oheň, který bude plát. Ty vypadá luxusně. Au. Borec. Tak co si dáme toho? No jo. Běžím, Jusufe. Bum. Matrix. Ahoj. Shift. Dobře. Tady ho nějak nikde nevidím. Ne? Mám ho. Mám ho zabít. Dobře, to by neměl být takový problém. Teda pokud já nebudu padat takhle inteligentně. Si nevšímejte, kde byla. Sakru, kvůli to mi to selhalo. Jen to uši. Co do důvodu mám tuto pistol? Tohoto přesně. Tak. To okradem? A nemůžu skočit dolů? Bum. Yes. Co, bojí se, co? No, tak jsem zpátky. Mě vyrušila má drahocenná maminka v natáčení. Úspěšně. A jak tyhle kapitáni vždycky nemají nevíc peněz u sebe. No jo, 900 karlů. 949 karlů dokonce. A kusky. Čau. Zabujem si, bude sranda. Víte, jak se zabujem? Pěsně si zabujem. Pojď, srabe, bojuj. Protichod. Myslím, že je to, co dělá ten protichod. Luxus. Co dělá protikrádež? Je dobrý. Jsem ani nevěděl, že tady něco takového je, to. Up. Smětku. Budeme rovnou okrádat. To bude sranda. Tomuhle se bere zbraň. Tu máš. Zmetku. Zmetku. Já nemám. Jo. Krután. Přece jenom umřeš. Jsem přeci zlý asasín. Nebo jsem hodný asasín? To se nikdy nedozvěděl. No ty jsou asasíny hodní nebo zlí? A templáři jsou hodní nebo zlí? To je dobrá otázka. A v tom toho, že asasíny jsou hodní. Oheň hoří oranžově. Ten kouř je oranžový. WTF? To má nějaký barvy, jo? Nebo co? Skoč dolů. Bum. Jak mi pár se to je luxus. Jsem po žebříku. Otočka? A otočka. Cirgus, cirgus, afro, cirgus. Hej, zabrali jste mi moje afro. I'm seeing very strange activity in the Animus. To jsem já. The CPU should be fairly idle, but the system monitor is spiking regularly, sometimes as high as 85%. Is it serious? I'm not sure. Desmond's signs are stable. To je hlavní, že ještě furt žiju. Fair enough. God, I need a drink. No taky. Dáme si panáka spolu, Rebeko. Myslím, že se jmenuješ Rebeka. Jestli ne, tak co dám bez tebe. A teda jasně, nepiju ani nekouřím ani tak jako. To je ta brána. Desmond,
think about this. What if I went with you? No to zapomeň, se mnou nepůjdeš. Where? It could work. Just for a while. Until I found a way out. Another body, maybe, or I don't know. I don't want to be here anymore. Máš smůlu. That's not going to happen. Sorry. No. I guess I had my chance. And I wasted it. To propásl, no. No ano. Ale tak jsem se rozhodl, že... Co? No byli jsme si s Lucy hodně blízcí. That's it? Just interesting? Jo. I spent a lot of time training each of them when they were younger. She was a remarkable woman. I just find this whole situation. No to je hodně smutná situace, je to. Sad. Are you finally getting soft on us, Bill? Tak, jak jsem se teda rozhodl, to dopovím, že přece jenom si uděláme ty Desmondovy cesty hned, jaké budeme moct udělat. A jelikož jsme nazbírali už 5 fragmentů, myslím, tak budeme moct tady projít touto krásnou, aktivní bránou a udělat si fragment Desmonda. Tak jdeme. Opravdu chcete začít Desmondovou cestu, část první pochybnosti? Ano. Tak ty cesty Desmonda vypadají fakt dobře. Skládáte tam před sebe vlastně takový kousky, abyste mohli projít dál a to se pak... No, tak já jsem tady. Úspěšně mi to spadlo. Když jsem chtěl načíst tu Desmondovou cestu, tak jsem zvědavý, jestli to teď bude fungovat. Ano. Tady jsme už taky byli. Černá obrazovka. Hm? Takže jsme opět tady. Jelikož mi to opět spadlo, když jsem načítal Desmondovy cesty. Jednu, tu první. Takže to prostě dělat zatím nebudem. A já to zkusím pak nějak spravit. Doufám, že se mi nic nestane. Myslím s tou hrou. Takže jdeme pokračovat dál za Ezia. Claudia. Já se na to koukat. Called Istanbul by the Turks, has welcomed me as one of its own. The assassins here, led by an affable fighter named Yusuf. On se spíše z úhejzl, já napsal do toho popisku A place as diverse and colorful as one could imagine. But it is a troubled city too. A rebellious faction of Byzantine Templars still fights to retain influence. And the recent attacks have delayed my search for the Masyaf keys. But this will not last. As soon as I am able, I will begin looking for Nicolo Polo's former trading post, in search of clues that will bring me nearer to the Masyaf keys. Takže teď nevím, co budeme dělat. A doufám, že to brzy najdem. Všechno potřebné. Ztracený a nalezený. Většinou, co bývá ztracené, bývá i nalezené. Mně se líbí, jak to vždycky ten naše načítá to všechno. To je úplně luxus. Laxus. How did we do? We have won the day and recovered that den. But we lost a few friends in this fight. So much death for so little gain. You have some experience recruiting new assassins, do you not? Jo, samozřejmě, že mám. More than a little. The people here are quite sick of these Templar attacks. Can you turn on your charms and find us a few more recruits? See, but these den will not do for training them. Not this soon. To nebude. A good point. Speak with one of my men in Galata after you are finished. He can help you begin their training. OK. V Galatě. Takže my jdeme tamhle půjdeme verbovat. Jak tam to ukazuje. Byly onemčeny nové předměty v kovárně. Klejšovské dílně. No to se nám zatím nic nehodí. Něco takovýho. Knížku percí a tak. Informovat templář, nelegální akce, to si... Jasný, takže když se nám tady to nahoře
úplně, jak máme ten znak z červená. To budou od nás informovaní templáři. A zútočí na jedno naše doupě za nějakou určitou dobu. Jsem si léky, tak? Pokud to chápu správně. A pokud si to tak přesně pamatuju. Tak mají možná i pravdu, jako. Čau. Někdo tě zabil, ale já to nebyl. Utíkej, asasíne, utíkej. Hodím tě. Kdo by tě mohl honit? Kdo by mohl honit templář vysoký? Taky divný. Ze mě asi básník nikdy nebude. Jupi! Čau holky, jak se máte? Utíkej. Je to divný, že se tady utíkám, nikdo řekl nic. Moment. Události města. Při obcházení města se mohou objevit cesty. Černý kolečko tamhle. Tak se tam jdem podívat. Dej mi pokoj. Tupče. Ty chceš bojovat, jo, nebo co? No to chceš dělat? Chceš bojovat? Jdeš mi s ní opilet? Nebo co? Tak pojď, bojuj srabe, pojď. Všechno. Ty by prdel na kopu poměrně snadno. To ale máš výdrž, to se musí nechat. Může proti krádež třeba? Tu jeden rychlej z metku. A máš po strandě, viď? No, ještě víš. Ti to zase okradu. Tak. Tam je to červený. A ne, to si nechám na jindy. Jo, luxus, to jsem vždycky chtěl zkusit, jo, nebo jakovi. Nechci to udělat tamto s tím, jak jsem třeba, ne, jak jsem běžel. Já jsem utíkal, jak jsem to zkoušel, nešlo mi to udělat. Ale já nechci, aby ho zahodil právě, já chci, aby jenom utíkal. A jako by se o něj jenom obtočil. A nechci, aby ho zahazoval. Nebo jak jsem to udělal předtím? Jej, utíkej, mutáčku malý. Musím se na někoho zaměřit z nich. Myslím, že bychom zaměřili. Je to každý, se ještě za to zabít. No a necháme těch blbostí, jedeme zabíjet. Budeme zabíjet. Díkou. Všechno. Tak pojďte, Wow. Všechno? Srabe. To tam to upadl, ani jsem se ho nedal. Zajímavý. Ty zmetku. To teda nebylo moc práce. Srabové. Nachudovo, že jsou silnější. Tudle nudle. Všichni vás pěkně okradu za trest. Všechny ne, dobře, pán vás nechám. Tamhle tebe třeba nechám. Potřebuju, co ještě potřebuju? Prachy mám docela dost. Nepotřebuju. Ale jak vrací nože kulky dvě. Jak můžu mít asi 10. To by bylo poměrně užitečné mít 10 kulek. 10 kulek. To zní trochu uchylně. Možná. Bezvednej. Only because my hunger has trumped my honesty. Bring me the key to these chains, and I will repay you tenfold. OK. Plná synchro. Získejte klíč tak, že se vážně vyberete kapsy. Dobře. Ty bylo blbý mu říct počkej tady, jako když nikam jít nemůže. Ať si o tebe to občas nepřemýšlí, viď? Jej, to jsem nechtěl. Právě jsme se namočili. To asi nevadí, ale... Kdo by chtěl být namočený, že? Co mě strkáš, ty blbá ženská? Strkám se tady do tebe? Taky vyznělo trochu blbě. Na ty dvojsměsi si musím dát pozor, tě. Čau. Koho tady víc, pánu? Můžete mi tady z vás, to je. Jestli to musím pustit celou. Já nic, já muzika. Vy chcete bojovat, sábové, jo?
To nemám s tím vůbec žádný problém. No jistě jsme mít jenom. To bude tamhle ten, co tam chodí, určitě sám chodí. To tamhle ten nahoře, co tam chodí úplně sám. Co, já jsem tady schovaný? Ještě si to tak nemluvil, že nemám zabít. Ty jo, tak... Kde je ten obchodník? Pojďme to bude jeden tady někde nahoře, který tady jako je sám, nic nedělá. Tamhle to bude. Jo, to je on. Fall back! Fall back! Fall back! Pojďte! Srabe. Yeah! Zmetku, jsi mě chytil a je to mám za to, že jsi mě chytil. Tak. Už asi nemůžu okrát, co? Alebo budu na sekeru. Hodíme ji. Moment, vem to. Ne, to nebyla, neber, ať si tu sekeru zhodí, ty. Třeba někoho trefíme. Vůbec se. Wow. Joke. Ježíši Kriste. Utíkej! A skoč. A ne do vody, ty ocasy. Proč skáčeš do vody? Z jakého důvodu? Asi chce být mokrý. Je rád mokrý chlapec. Tak jsem tě osvobodil. After you have cleared your conscience, amigo, consider joining our cause. To be an honest man, one needs honest work. I would be honored. Saul. Je asasín počasná práce, teď bude akorát zabíjet lidi, chudák malej. Schytej klíč, ke straně, to jsem vlastně udělal. To jsem udělal velmi fikaně a velmi nenápadně. To jste neviděli nikdo, co? Ono to upadlo! No, přidat asasína T. OK, nemám s tím problém. Jaj. Jo, tak ten je dobrý. Menší problém, co chlap, já ti trošku pomůžu. Pojďte. Co on má? Máme v pohodě. Jaj, tak to, jak jsem to udělal, já to moc nesledoval, ale vypadalo to fakt dobře. Zvládku, jsem ti nepomoc. Co, vy se bojíte, co? Nikdo z vás nechce bojovat už, co vy srábci? Šumíte, jaký jsem skilla prostě. A my to tady asi už ukončíme. Já sám omlouvám za ty technické problémy s Desmontem a s tou jeho cestou. To jsem fakt netušil, že mi to takhle bude padat a že mi to tam spadne. Taky za to, že mě vyrušila má vlastní matka. No, tak zase někdy u našeho videa. Čau.